Ahoj, já vás zdravím jménem RC Profi. Dneska si vysvětlíme pojem barometr. Tak, co je to vůbec ten barometr? Barometr obecně je zařízení pro měření atmosférického tlaku. Avšak u dronů to má maličko jiný využití. Na základě údajů z barometru dron udržuje výšku, ve které já ho nechám nebo ve které si ho nastavím. Pro představu, já vám to ukážu na dronu Phantom 4.